Vítáme u internetových obrazovek všechny diváky a příznivce našeho pořadu Láska k jídlu a nebo jídlem k lásce. Evi, ty jsi před půl rokem rozjela projekt Jídlo lásky. Mě by zajímalo, jak se ti daří tento koncept šířit mezi širokou veřejnost. Tento koncept byl vlastně konceptem od začátku, co jsem vstoupila do Rostravy. Ale myslím si, že už jsme to v průběhu vlastně našich pořadů zmiňovali. Ale ze začátku jsem pochopila, že vůbec je důležité prorazit s vědomím to, co je Rostrava a jak moc Rostrava ovlivňuje naši schopnost být otevřená jako vnímání jinému než tomu běžnému. Protože opravdu dnes naplno můžu říct, že Rostrava je stav vědomí. Je to naplno mnohem víc než o jídle. Takže jsem začala s restaurací, restaurace se rozjela, celý koncept se ku podivu pro některé rozjel velice, velice dobře. Na kurzech slýchám, že vždycky říkají, no jak jsi říkala, že tě aspoň přemlouvala, abyste tam dali vlastně nějaký aspoň jedno vařené jídlo. To prostě pro mě vůbec nebyla možnost, to právě proto, že jsem věděla, co je mým motivem a záměrem. Tedy restaurace se rozjela, funguje skvěle a vlastně nejenom, že funguje skvěle, ale vlastně rozjela obrovskou inspiraci po celé České a Slovenské republice a touhletou formou dneska funguje už spousta nových podniků a když jsem, dejme tomu, bylo to vlastně přesně po dvou letech, kdy jsme začali vnímat, nebo já jsem začala vnímat, že je čas připraven a že je čas posunout nějaké zveřejnění a posunout vlastně tu moji opravdovou pravou myšlenku, pravý motiv za hranice jídla. Vytvořila jsem tedy nový koncept Jídlo lásky. Restauraci jsem vlastně prodala, nechala jsem jí svému životu, protože jsem pochopila, že proto, aby bylo možné vůbec rozvíjet celostně tento koncept, kde je otevřeně už se bavíme o jídle a k tomu pořešení vlastně duchovní části nás, tak je opravdu nutné poodstoupit od toho ryze kultu jídla a jídla jako takového a jít otevřeně za tu hmotu. Takhle vzniklo vlastně Jídlo lásky a o tom jsme se bavili, je to půl roku a já dneska vlastně po půl roce už můžu právě předávat ten už novej vlastně vjem, který se krásně formuje. Trvalo to teda nějakou dobu, než jsem si vlastně usadila spoustu věcí, které pro mě byly důležité, abych vlastně předala tenhle nový vzkaz, tento nový vzkaz, protože přestože jsem věděla, že je čas na to vlastně otevřít a dál s tím pracovat a jít na povrch s tím opravdovým mým záměrem, který je vlastně je i odtištěn vlastně ve jménu Jídlo lásky, tak je to vlastně, kdy přes to jídlo my se dostáváme k lásce v sobě a tím pak můžeme fungovat vůči ostatním v lásce. Ty jsi šla do tohoto projektu s určitou vizí. Mm-hmm. S odstupem času se ta vize trochu pozměnila? Mm-hmm. Ono se to měnilo od samého začátku. Já, když jsem vlastně přišla do Rostravy, bylo to jasná touha práce na sobě, přirozený posun pro mě. Bylo mi to jasný, že je to pro mě
v mnohem jsem si prošla s dogmatismem a jsem za to ráda, protože díky tomu vlastně teďko i to umím pro lidi rozpoznat, vím jak z toho a tak dále. Píšu o tom v mé knize, o tom je to přirozený, když vám to tolik pomáhá, máte pak pocit, že je to všelék a je to v pořádku, tak si projdete dogmatismem, přejdete pak na druhou stranu, je to dobrý, jako nebojte se, že byste v tom nějak zabředli nadlouho, protože ta roztrava je natolik geniální a natolik čistá, že vás to až jako tak dlouho koupat nenechá. Takže vlastně, jo, to byl můj motiv, byl vždycky vlastně uchopení toho zázračného nějakého, té esence a předávat jí dál. S otevřením konceptu jídlo lásky jsem věděla, že už teda jdu otevřeně s tou celostností a když se mi podařilo teď vlastně ustálit si celý ten provoz a připravit se vlastně na to, co pro mě bylo, asi bych řekla, to nejdůležitější, a to je otevřeně působit na příkladem a inspirací pro více lidí, nejenom pro lidi v Praze. A vlastně konceptem Bystra, které je malé a zároveň a vlastně takové, bych řekla, na obsluhu velice dobře uchopitelné, zvládneme vlastně hned několik věcí. Jedna, která napojit se do toho, co vlastně všichni hledáme, dejme tomu do nějakého svého místa. A to neříkám, že všichni smíme být majitelé bystra. Ale je to o tom, že vlastně přes to bystro a přes ten denní kontakt s tím jídlem a s lidma, které toto jídlo přitahuje, opravdu velice rychle vás nasměřovávají ty energie do toho, co v podstatě najednou začínáte cítit tu svoji podstatu, začínáte cítit, že vám něco jde, že při té tvorbě toho jídla začínáte doslova ty informace z toho živého jídla působí na vás jako doslova jako lék a jakoby vyrovnávají tu energii. Takže hned se vlastně děje to, že přitom by vlastně máte možnost na co nejdelší úrovni, protože když jste v práci, takže to máte skoro 3/4 dne, tak ty 3/4 dne být v prostředí, které vás podporuje a nasměřovává do toho, co vlastně tady opravdu máte dělat. I když to třeba nebude za 2 roky, že budete chtít být v tom bystru non-stop, nebo nějakým způsobem ne non-stop, naopak, být v tom bystru prostě od rána do odpoledne, tak jak má ty funkční hodiny, tak vlastně je to něco, co vás vlastně do toho vašeho směru navede. Je to vlastně opravdu takový průvodce, který to jídlo opravdu dokáže fungovat jako průvodce, nejenom přes to jídlo, přes tu práci, která vám dává sebevědomí. Já to schválně vždycky takhle rozděluju. Jo, dlouho se lidé vlastně pasovali toto slovo na nějakou namyšlenost. Mhm. Ale vlastně sebevědomí je, že si přes to jídlo a přes tu práci, která nám dává výsledky, poměrně rychle znatelné a viditelné, tak vlastně my získáváme sebevědomí, důvěru v to, že já jdu správným směrem, dělá mi to dobře. A takže přesto si vlastně získáte, usídlíte vlastně v tom stavu sebevědomí a navíc vlastně přesto díky tomu, jaké to jídlo je a přitahuje to lidi stejného stavu vědomí, vy získáváte možnosti a propojování se světy, které vlastně vy vyhledáváte. Stejné přitahuje stejné. Takže tohleto se byl vlastně od začátku založení jídla lásky moje vize k tomu, aby teda s funkčním konceptem biznisovým, ačkoliv já musím podotknout, opravdu od začátku to bylo koncipováno jako new age business, jako novodobý business, takže ono se to fakt chová jinak a to je něco, co teda pak předávám v tom balíčku, který dávám franchisantům. Ale hlavně vedle toho je pro mě úplně zásadní pomoci lidem rozvíjet to jejich poslání, které ať už pak je v oblasti sportu, ať už je to v oblasti dětského nějakého působení, práce s jejich vlastní
já bych řekla, je to taková ta vlastně ta část nás, kterou my jedeme celý svůj život a vždycky jsme si přáli, kdyby jsme mohli propojit to, co mi jde nejlíp s prací. A vlastně, takže to je to, kdy my to vlastně společně vyhledáme a to svoje hobby vlastně napasujeme na svoji cestu, která s propojením s biznesem vytváří v podstatě, dá se říct, pro někoho sen. Ale opravdu to lze a to je mým základním stavebním kamenem, průvodcem celého mého konceptu, všech mých kurzů, ostatně celé mé knihy a je to ten největší posun, který vlastně zaznamenávám tu genialitu, kdy vlastně v tu chvíli, kdy jdete správným směrem, je to správně, tak to všechno do sebe zapadá, aniž byste to plánovali. A vlastně ta zapadající část, která vlastně se tady rýsuje, je to, že my jsme v transformaci jako lidstvo ze stavu mít do stavu být. A celý koncept mého vlastně jídla lásky je, že jednoznačně vlastně přenáším pozornost a bdělost k tomu, co tady máme být. A jako vedlejším efektem je, že se nám vlastně přirozeně děje ten stav mít. Je to odpoutávání se od hmotného, ale s absolutní, s naprostou vyrovnaností, s naprostým vyrovnaným vztahem, tedy nepovyšuji se ani neponižuji se nad hmotné věci, peníze, statky, vztahy, děti, jídlo. Nepovyšuji se ani neponižuji, nejsem něco víc nebo míň, si to mám. Jo, to je harmonický, neutrální vztah. A jen tehdy my se vlastně můžeme přesunout do stavu být. To znamená jít tou čistou vlastně novodobou cestou bytí, která vlastně je pozvedávání vědomí lidstva. Když jsme spolu začínali točit, tak byly otevřeny dvě bystra jídlo lásky. Kolik je v současné době byster v České republice? Ptáš se dobře, v České republice, protože vlastně teďko sice máme otevřená bystra pouze v Praze, to znamená Praha 1, Praha 4, Praha 7, takzvaně to go, jako sebou, máme na Praze 2. A v podstatě připravujeme Liberec, ten se teď bude otevírat v říjnu. Připravujeme Praha 4 na Budějovický, připravujeme Ostrava a Brno. A mám spoustu vlastně teď rozjednáno další Vlašim, jsem zapomněla, moje rodné město. Takže ve Vlašimi teď bude vlastně v říjnu. A spousta dalších je rozjednáno. Ta transparentnost a ta uchopenost toho konceptu je opravdu teďko dobře nastavená. Ale tvým cílem je to rozšiřovat pořád stále dál. Určitě. Právě proto i ten balíček je takový, aby byl lehce uchopitelný. Nechávám tam takzvaně volnou část. Ono je taková polofrančíza, protože v podstatě, když přijdete do klasické franšízy, tak je to vlastně biznisový koncept, který je fakt tvrdý a takovýhle pakl a vlastně všechno bude pomin. A to je trošku už jako za zenitem, je to vlastně způsob fungování, od kterého se odchylujeme jako vlastně i v biznise lidé, kteří jako nějakým způsobem jdou dál, tak vlastně je to koncept, který vlastně už ani bych řekla, že jako nebude moc podporován, jo, ale to možná nepřísluší mě to soudit. Každopádně tam jde spíš o to, že celý ten koncept musí mít nějaký stabilní bod, to znamená věci, které fungují, které dávají smysl, které se prostě mají předávat formou právě té franchise, tak to je ten pevný bod, pevný koncept a tam vlastně se že jo, předávají receptury, know-how, ale hlavně podpora filozofická a vedení celého toho konceptu jako takového právě
průvodcovství v tom přechodu. A vlastně vedení toho je podchycený právě i způsobem tak, že vlastně každých 6 měsíců dělám školení pro personál všech franchisantů pro právě posun filozofický. A to je asi bych řekla to nejdůležitější, protože pak vlastně přichází volný koncept, který se ku podivu týká i hodně interiéru, protože je to právě o tom, kde ten člověk si rád udělá to tak nějak po svým a opravdu znáte to, jaký to je, že když si to uděláte vlastně po svým, cítíte se tam dobře, pak to funguje úplně jinak. Jo, takže tu interiérovou část nechávám částečně volnou a vlastně část receptů, kdybych zakázala v raw food tvořit, tak to vlastně nemám dělat raw food, to si můžu otevřít pecérku. Jo? Takže to je v podstatě něco, kde je část stálá a ta je vlastně po konceptu všude stejná a pak je volná část receptů, která doslova se musí podporovat, protože to je jeden z těch prostředků, kterým já pomáhám franchisantovi se najít v tom svým. A to je přes to tvoření přes jídlo, protože já konceptuálně konstantně pořád využívám jídlo nejenom jako prostředek k realizaci, k seberealizaci, k prostředek v rozvíjení tvůrčí části nás a vlastně konstantnímu rozvoji osobnosti potřebujeme být flexibilní. A přes to jídlo vlastně my opravdu můžeme velice posílit flexibilitu, která vlastně nám dovoluje posouvat se s těmi změnami, které se ve světě dějí a vůbec ve vesmíru dějí. Je to takový, že používám starý vozidlo k tomu, abych pomohla vlastně převést, aby to nevypadalo až tak jinak, ale abych pomohla převést ty lidi, kteří vlastně chtějí být převezeni do toho nového světa. Aby prostě to pro ně bylo vlastně uchopitelné, rozuměli tomu, dávalo to pro ně smysl, ale přitom vlastně jemným způsobem přecházeli do jiného stavu vědomí. A to je až takto nadčasový vlastně je celý ten koncept. Takže pokud nás sledují diváci, nebo pokud obecně mají lidé zájem otevřít si bistro jídlo lásky ve svém městě a stát se takovým franchisantem, tak je ta možnost. Určitě, určitě. A je nutné mít předem vybraný prostor, nebo to pak třeba hledáte společně? To je, kde zase je moje dharma dobrá, protože já jsem vlastně celý leta dělala v nemovitostech, dlouhý leta a mám na to teď opravdu velice, velice solidní, krásný, zkušený tým, který jsem si sbírala v podstatě celou dobu, co jsem bro. Takže opravdu jsem si na sebe napojila hodně dobře rozpracovaný tým. Takže vypomáháme v té oblasti najít to místo a se vším všudy vlastně se komplexně pomáhá. Není to nutné, aby ten člověk měl to místo. A co když nás sledují diváci ze Slovenska? Je tam možnost, že by si i s Bystrem a s tímto konceptem šla za hranice České republiky? Určitě. Tam je moje první fáze je rozvoj Česká a Slovenská republika. Já vždycky zdůrazňuji Česká i Slovenská republika. A protože i na Slovensku je to potřeba, lidi jsou na to připraveni. I když už se to tam trošku chová jinak, celá ta obroda, je to tam trošičku, vlastně má to svoje zvyky, to cítím třeba i na prodeji knih. Třeba knihy jako kuchařky se tam prodávají mnohem rychleji a víc, než vlastně tyhle ty filozofické knihy. A tak mi to vlastně dává i trošičku povědomí o tom, jakým způsobem to uchopit, ale to je v pořádku, ale určitě mám plán se Slovenskou republikou, takže jo. Ty jsi vydala na jaře letošního roku knihu Žena, která toužila být silná, aneb syndrom české Amazonky. V rámci napsání a vydání této knihy jezdíš teď tour, nebo se chystáš na tour po České republice a vlastně pojedeš i na Slovensko. Tak nám představ koncept toho tvého tour. Přišlo to ke mně, je to tak měsíc, a ta urgence přišla na popudu začít dělat věci. Jo. Já samozřejmě jedu spoustu seminářů na růst duchovní i vůbec jako personální osobnostní.
A jsou to skupinky malé, protože se tam věnuju individuálně, ale přišlo mi, že s vydáním knihy předávám nějaký, dejme tomu, recept nebo vědomí, nějaký vzkaz, který je třeba i silný, když se přečte, pak se založí do té knihovny a jedeme dál ty svoje vzorce. A vlastně tak jako to bylo u mě, kdy jedeme ty vzorce, až prostě už víme, že najednou už to dál nejde. A to kolikrát dneska už je opepřený tím, že ty lidi už dělají na sobě i spoustu práce, ale výsledky pořád nejsou. Tak vlastně je to téměř vždycky o tom, že prostě přesouvat se z té teorie do praxe. A tak mě napadlo, říkám, přišel ještě takový jeden poput z praxe nebo stavu, který dokládá to, jakým způsobem je ta urgence potřeba řešit, tak jsem vlastně, mi to přišlo v meditaci, že musím vlastně začít dělat, jako mluvit a jet a podporovat v regionech lidi, kteří prostě čistě třeba jenom potřebují popíchnout nebo se pobavit, stačí prostě pár slov nebo nějakou formou prostě vidět, že je to reálný, že jak by tě poznali rádi osobně. Třeba i to může být, jo. A nebo naopak třeba díky tomu, že se skupíme v té dané destinaci pár lidí, tak vlastně oni najednou zjistí, kdo všechno má podobné strasti. Nebo, že na to nejsou sami. Jo, a že v tý, že jo, protože když pak jedu tam, já nevím, do Pardubic a vlastně se tam sejdou lidi, to se mi stává často na kurzu, kdy vlastně lidi říkají, já bych netušil, že zrovna tenhle člověk bude k nám chodit nakupovat, třeba si bude vřeli bioobchůdek. Já vůbec jsem byl překvapený, jaký typ lidí k nám chodí. A to je přesně to samé, jo. V té destinaci vlastně uděláme nějaký právě takovejhle, já tomu budu říkat jako povídání, večery s Amazonkou, ještě přesně nevím, jak to nazvu. S českou Amazonkou Evou. Třeba a vlastně tam uděláme, že, ať už je to nějaký divadlo nebo nějaký kulturní dům nebo prostě místnost, kde se můžeme sejít, řekněme 30, 40, 50 i 100 lidí na tu přednášku, to krásně bude v pořádku, protože to bude vlastně taková povídání k té knize, která má spoustu momentů, kde opravdu bych chtěla apelovat na ty zásadní body, které v podstatě nám brání v tom posunu. A ten posun musíme udělat my ženy, ale to neznamená, že je to v ponížení nebo v nějaké vlastně odsouvání role muže. Naopak je to právě pro muže i ženy, protože tato kniha, jak i Dalibor Gondík tam píše, je velice pro muže, aby víc porozuměli tomu, proč jsme se dostali do toho bodu, kde jsme jako ženy, a my potřebujeme opravdu jejich podporu a pochopení. Takže opravdu je pro jak muže, pro ženy, ale je o tom, jakým způsobem praktickým, přestože tam těch spoustu bodů uvádím, jak teda rozfungovat tu naší energii ženskou tvořivou, tak vlastně více prostě položit do toho, bavit se s těma lidma, slyšet ty jejich opravdové příběhy, pokud mají zájem, protože to bude rozdělený na povídání plus jídlo. To jídlo tam bude velkou součástí, protože je to určitě jeden z funkčních a okamžitých možných prostředků, jak se posunout. Ale zároveň tam budou i na vlastně prostor na anonymní příběhy. Takže vlastně, protože ty archetypy se opakují. A vždycky to tak bývá, ať už na kurzech nebo v nějakom seskupení lidí, že vždycky, když třeba odpovídá se jeden případ, odpovídá se ten případ třeba pro dalších 25 lidí. Jo, takže je to něco, co vlastně řeší a spoustu aspektů, a věřím tomu, že se ještě otevře spoustu jiných aspektů, jako je třeba podpora všech mých franchisantů v té oblasti, jo, který vlastně mi přišlo jako vedlejší efekt pro vlastně podporu marketingovou těm mým franchisantům v té oblasti. Jo, takže tohle je něco, co jsem už zahájila. Měla jsem první teďko ve Valašském Meziříčí, bylo to moc, moc přínosné. A věřím tomu, že vím,
že to je ta správná cesta, jak dál, jak posunout i ty informace a to tvoření dál. A vlastně teď mám říjen, listopad, mám už pár jich, už jenom pár volných termínů. Prosinec jsem si nechala celý otevřený na předvánoční tvoření, předvánoční přání, předvánoční hovory. Mm-hmm. A podle toho, jak se to bude vyvíjet, tak budu pokračovat dál. Takže když by měly ženy zájem, tak mohou tě kontaktovat, určitě. A ty by se za nima přijela. Určitě, určitě. Jo, to je moje hlavní teďko taková mise. A jaké jsou vůbec ohlasy na tvou knihu? Krásné a jsou... Je to prostě četba, která určitě je pro lidi, kteří jsou na ní připraveni, takže i ty ohlasy. A taková je celá ta práce. Ať už na kurzech, nebo ty franchisenti, kteří se hlásí, je to vlastně odraz toho mýho motivu. Já jsem se rozhodla, že budu ctít něco, jako kdybych to měla dát do nějakého metaforického významu, tak můj oblíbený citát od Mandely, který vyzývá k tomu, aby jsme se zamysleli, že to nejsou naše stíny, kterých se bojíme, ale je to naše světlo, kterého se bojíme, aby nesvítilo nad rámec toho, co jako je normální. Jo? A je to vlastně naše světlo, kterého se bojíme. Je to opravdu to naše světlo, kterého se bojíme. A je to a z toho titulu my zrazujeme lásku v sobě. A já jsem se už dávno rozhodla, že tu lásku v sobě zrazovat nebudu. A když to převedu do pozitiva, protože taky to je vlastně tou formou, bych chtěla komunikovat ke světu a k sobě, tak je to vlastně o tom, že v sobě chci růst a otevírat své srdce a růst lásku k sobě a vlastně tím bezpodmínečně dávat lásku dál. A ačkoliv to prostě zní kolikrát jako klišé, tak vím dobře, že ten, kdo je na to připraven, ten, kdo to zná, tak vlastně porozumí. To je vzkaz této knihy. Tato kniha přináší právě ohlasy od těch lidí, kteří se stejně jako já rozhodli růst v sobě lásku. Já se musím sama přiznat, že jsem knihu četla již několikrát a pořád v tom nacházím nové a nové poznatky, které téma teď hodně lidé řeší. Je to vlastně trošičku téma mého pokračování knihy. Bude se jmenovat jinak teda ta kniha, ale bude hodně vlastně navazovat do hloubky toho, co je tady. Bude rozvíjet, navazovat, jo? Protože to je nějaký, že? Tak to je vlastně s celým naším vývojem. Jdeme do stavu, do bodu, kdy prostě rozumíme tomu takhle. Pak přijde možnost rozumět tomu takhle. Není to jako, že by někdo byl hierarchicky jinde a tak. Ale prostě víc ještě budu rozepisovat ty podstaty a jsou tady dva stěžejní body, které vlastně prolínají jednak teda vzkaz, který chci, předávám, ale i celou moji práci. A je to vlastně otázka naší pýchy a otázka schopnosti udržet se v co nejdéle v bdělém stavu. A tím myslím otázka dlouhověkosti, ne z titulu ega, aby jsme tady byli dlouho krásný, zdraví, pružní, ale právě z toho titulu pokračovat co nejdéle v tom aktivním bdělém období našeho bytí, kdy vlastně my už se dostaneme do nějakého stupně vědomí, udržet se v tom stavu bdělém a pokračovat v něm a v něm tvořit. A vlastně to je ta urgence, která se děje a ta urgence vlastně nás tlačí k tomu posunout stav vědomí lidstva dál, než vlastně jsme, kde jsme teď. Takže proto jsem si vybrala a proto mi přichází ještě víc a víc důležitost syrové stravy, ačkoliv vím, že to v celé ve stravě jenom není a v žádném případě nejsem dogmatická, co se týče stravy jako takové, jenom
vlastně chci ještě vypíchnout a pomoci pochopit v široké veřejnosti tu krásu a tu schopnost, to využití syrové stravy, která vlastně má tu možnost nám propůjčit další pár let vědomí, napojit se na tu správnou cestu a tak dále, protože pak už je to v podstatě, když už jste v tom vědomí hodně daleko, tak je to vlastně skoro jedno, co jíte. Jo? To je jedna část a pak ta veliká část, což mě samotnou dovedlo do stavu veliké stagnace a velikého duševního zoufalství. A to vlastně je ta otázka pýchy, která, když jsem teďko jsem jela na natáčení, tak mi, nevím, kde jsem, to je jedno, přišla informace, že Česká republika je na číslo jedna v závislostech alkoholových a drogových, jestli v Evropě, ale je to prostě o té urgenci, která nás vlastně dohání, kterou vytváří právě ta pícha, kdy ten člověk je oddělen od božího vedení, od vedení univerzální pravdy, od napojení do toho pravdového, do té pravdy a lásky. A je v podstatě natolik odpojen, že jeho důvěra v univerzální pravdu a schopnost, že vždy je o něj postaráno, je úplně utnuta. A tím pádem on vlastně sahá po vedlejších zdrojích a řeší to tak, aby vlastně sám utlumil ty hlasy, které volají po propojení se s tou univerzální jednotou, ale zároveň, aby vlastně, a s tím vzniká celé to ego a ego hrátky, kdy vlastně ten člověk v podstatě spadá dál a dál víc a víc do toho zaciklení a odpojení a tím v podstatě bytostně věří, že je na všechno sám. A zároveň na druhé straně duhy věří, že on je ten, který vládne světem. Pýcha má hodně podob. Až mě to samotnou překvapilo, co všechno je pýcha. Mohla bys nám to přečíst? Tak teďko jenom teda vyjmenuju, protože na to budeme dělat speciální díl. Ale abyste aspoň měli představu, co všechno je pícha. Taková ochutnávka pýchy. Ochutnávka pýchy, abyste věděli, co všechno vás vlastně staví, brzdí ve vývoji. Takže, když začneme tou klasikou. Moje pravda je ta pravda. Všichni známe. Lítost k sobě. Je to vlastně ta lítost k sobě, je vlastně celý ten rakovinej přístup ke světu. Já tomu říkám rakovinné chování. To znamená, já chudák a já vlastně nechci odpustit si to, že já jsem ten chudák. A je to něco, s čím jsme žili tolik let, že to známe všichni perfektně. Ale bohužel je to, že se nám to stává tím ochranným mechanismem a my vlastně dokonce na to začneme být až pyšní, že já jsem to měl tak těžký. Jo, takže to je lítost k sobě, abych to trošičku osvětlila. Dívat se na ostatní zvysoka nebo se ponižovat. To je většinou takový hodně... Obojí je špatně. Vlastně je to vlastně, ta pýcha má tyhle ty dva protipóly a je to v podstatě furt o tom, že my vlastně vystavujeme někoho výš a níž. Vlastně věříme v hierarchičnost. Věříme v to, že my nejsme jedno a ten, kdo je hodně namyšlený, tak vlastně má jenom tady veliký, velikánský krunýř, který mu nedovolí si sahnout na ty svoje bolesti a tím pádem se pořád povyšuje. Naopak zase člověk, který se hodně ponižuje, tak ten je vlastně na tom druhém pólu a je vlastně úplně zase vlastně nedůvěřuje ve svoji vlastní sílu a tím pádem v podstatě nedůvěřuje v tu jednotu. Takže to je vlastně tady je ta pýcha takhle obou strana. Beze mě to nepůjde. Tak to je, to všichni známe. Já tam musím být, beze mě to nepůjde. Zmiňuji se o tom v knížce. Brát se příliš vážně. Můj oblíbený vtip. Hele, neber se tak vážně. Když prostě, ať já, nebo ty lidi, prostě se najednou v tom chytneš a že prostě, jak to je o nás a no, brát se příliš vážně. Nemusím dál dovysvětlovat. Přirovnávat se podle slávy jiných a tím si z nich dělat guru nebo někoho výš, než jsme sami.
chvástounství. A je to, Deepak Chopra o tom má hezkou historku, která vlastně ukazuje z praxe, 600 mužů bylo prostě natáčeno na to, aby v podstatě poslouchali to, jakým způsobem mluví lidi se srdeční nemocí, a vlastně to byly 1/3 a 2/3 byly zdraví. A ty, kteří měli srdeční nemoc, tak to byly lidé, kteří používali já, mě, moje. Vlastně to jsou ty chvástounství, je vlastně pochází to z toho, co já všechno umím a dokázal jsem, protože vlastně tady vzniká krunýř, který nepouští tu lásku ven ani dovnitř, takže on vlastně ten člověk neslyší tu chválu třeba od jiných, že on ji sám ani k sobě necítí a proto o sobě musí tolik mluvit. Jo? Takže to je vlastně, ale zase opět je to ta pýcha. Chamtivost, která leží na odmítání pomoci. Odmítáme pomoc. Já to zvládnu sama. Já to zvládnu sama. Ne, opravdu to je dobrý odmítání pomoci a vlastně zatím leží chamtivost. Jo? Je to vlastně něco, kdy vlastně já chci schrábnout všechny plody sám. A je to, bylo to docela, bych řekla, pro mě takový zajímavý překvapení. Myslet si, že má práce je důležitější. Velice častý. Přání být oslavován. Velice častý. Soupeření a neustálé porovnávání. Je to na něčem, na čem jsme prostě všichni vyrostli, na čem jede momentálně svět a z čeho se opravdu musíme velice rychle vlastně odpoutat. A je to právě to je, když jsi se ptala, o čem je zásadně vlastně ta kniha, tak proto ty druhy pích, to je prostě dostávat se do toho chodu, který je pro nás, dostávat se do té dharmy, dostávat se do toho jedinečnosti, dostávat se do toho, kdo jsem, rozumět svému místu a tím pádem uctívat místo druhých. V podstatě soupeření a porovnávání se mění v jednu velkou spolupráci. Posuzování, odsuzování. Je to něco, co neustále připomínám sobě i lidem na kurzech, aby se rozpoznávali takovou plíživou a velice pro nás škodlivou část nás, protože i ta vytváří vlastně v nás parazity, vytváří v nás rakovinné chování, protože nedůvěřujeme sami sobě. Dokazování své pravdy. Používání slov, kterým druzí nerozumí. Nemusím komentovat, určitě všichni známe. Neumět se podělit o své informace a své znalosti. Ukřivděnost. Sarkazmus. Je spoustu jiných forem legrace a vtipů, které můžeme používat. Sarkazmus je pýcha. Chvála, přílišná chvála druhých, jo, takže vlastně furt omílání toho, co vlastně v čemu nevěřím. Netrpělivost, já nedůvěřuju tomu, že tam, kde jsem, je dost dobré. To je ta netrpělivost. Kdykoliv je člověk netrpělivý, už to chce mít, já nevěřím, že teď tam, kde jsem, je to správně, je to v pořádku a má to pro mě význam. Nečestnost, etika, obrovský celý, celé téma. No a pokud jsme se zatím nenašli v nějaké této píše, tak dokonce pícha je nepřiznám si, že jsem pyšný. Pokud jako jsme se nenašli nikde v tomhle tom, takže vlastně to neumět si přiznat, že občas jsem pyšný. Mm-hmm. A to je, jako to jsou jenom názvy. Jo? Já si myslím, že se v tom najde opravdu každý. No. Jo, je to tak. Tak to se budeme, Evi, moc těšit na díl o píše, protože myslím, že to nebude hodinový díl, ale několika hodinový. A uvedeme příklady a budeme s tím pracovat. Hlavně míň o tom budeme pracovat s tím, jak zní ven. A to je taky moc zajímavý. Je to krásný. Evi, já ti děkuji za krásné povídání. A pokud ještě nemáte knihu Žena, která toužila být silná, aneb Syndrom české Amazonky, tak si můžete objednat z portálu www.jidlolásky.cz. A Evi, pokud mi dovolíš, protože tuto knihu jsi mi věnovala, tak já bych si ji založila do své knihovny a budu ji půjčovat ženám, aby se zbavili toho syndromu české Amazonky. Moc ráda, proto je napsaná. Tak jo, děkuji.
Dnešní náš host je Dominika Marková. Hezký den. Dobrý den. Vaše cesty se setkaly zhruba před půl rokem. Můžete nám prozradit, při jaké příležitosti jste se potkali? Já jsem navštívila Raufest, kde teda jeden z těch stánků, co tam byly, tak tam byla Eva. A v podstatě mi to dokončilo nějaký můj záměr. A je na tom je hezký to, že jsem tam jakoby nešla hledat něco nebo něco, ale prostě dorazila jsem tam, přišla jsem prostě ke stánku, tam jsem potkala Evu a pochopila jsem, že prostě jako ta spolupráce jako je tady naprosto v pořádku a tak to bude. A můžete prozradit, jaký byl váš záměr? Tak můj záměr, protože já vlastně vlastním studio komplexní péče, tak jsem ho chtěla obohatit vlastně ještě o tu další možnost pořídit tam těm klientům, vlastně seznámit je s dalšíma možnostma prostě stravy, stravování, i tu možnost, protože vlastně to studio je v takovém velkém jako kancelářském objektu, tak prostě dát i jiným lidem možnost ochutnat, že prostě nemusí jít na oběd do tradiční restaurace, že prostě i kdyby ten cíl, kdyby prostě každý člověk jednou, dvakrát za týden si dal prostě zdravý oběd a viděl, jak to na něj funguje, jak je to prostě fajn, tak prostě já byla z toho hrozně ráda. Uh-huh. Evi, takových lidí tě asi oslovuje denně spousta. Uh-huh. Čím tě oslovila konkrétně Dominika? To byla vlastně i věc, kterou jsem chtěla dodat, protože s Domčou, že už se známe a máme v podstatě spolu už načteno víc, než na co tady máme prostor. A v podstatě koncept Jídlo lásky je vybudován pro, jak už jsme se bavili dneska, o tom, že dávám možnost lidem najít své poslání a když někdo neví, jakým způsobem se tam dostat, tak vlastně ten most, to jídlo je v podstatě jeden ze způsobů, jak se dobrat k tomu jeho specifickému poslání. S Domčou to bylo vlastně trošku obráceně, protože Dominika vlastně má svoji cestu už, dá se říct, dávno načtenou a rozvíjí úplně skvěle. Vlastně její studio vzniklo v roce 98, což je spousta dneska už let praxe. A to je přesně ten důvod, který jí dovedl do další fáze. A já říkám, že vždycky o Domče, že vlastně je to plně žijící člověk ve vědomí, kdy vím, že nic nevím. A v podstatě takže je pořád otevřená vlastně hledání. To ostatně budeme hodně i propojovat na té cestě našich ženských světů v návaznosti na můj tour a práci s ženskou energií. A vlastně proto, že jí to tam, jí to prostě přirozeně přišlo, že potřebuje další úroveň, další posun. A takže i když to znělo tak jako, že divné, jako jen tak si jdu a najednou potkám Evu na Raufestu, tak vlastně to bylo docela už připravený a ty to víš. A v podstatě jsme tak nějak, když jsme se dali do hovoru, tak ona to měla hodně dobře už jako srovnaný, že ten další posun potřebuje pro svoje klienty, pro sebe, v obráci pro sebe a pro svoje klienty, tak to prostě jedině může být. A v podstatě takhle to vlastně celé vzniklo, že to jídlo a ta forma, kterou to vlastně i podávám já do světa, je vlastně hodně o stavu vědomí. A ten stav vědomí je vlastně natolik připravený, že vlastně to přišlo k ní a já to tak vnímám, naprosto to tak vnímám. A to propojení je vlastně v obrácení z té druhé strany, kdy ona má jasný koncept a vlastně přidáváme k tomu to, kdy ona se vlastně jasně vybrala a řekla, jo, to je ono. To je ono, co teď potřebuju na té cestě propojit pro ty moje klienty a pro sebe. Eva už to tady zmínila. Vy jste ve stavu vím, že nic nevím. Můžete nám tento stav přiblížit? ono to je hrozně hezky řečený jako a právě, že já si myslím, že to je takový trošku jako vítězství nad egem. Mm-hmm. Jo? Že prostě pořád říkáme jasně a tohle to a tady já jsem tohle dokonala a tohle to už mám zvláknutý, tohle mám zmáknutý. A pak vždycky, aspoň v mém případě, vždycky přišlo takový to jako tak já ti to ukážu, jak to zmáknutý vůbec nemáš. Jo? A nebo jak jako si člověk říkal, jasně, tak tohle to je ten konec, jasně, tady to skončí, to je to finále, tuhle věc mám dotaženou. Jo? A v tu chvíli, kdy si člověk jako myslel, že to je to, co přijde,
tak vlastně zjistil, že tam je dalších 5 cest, o kterých vůbec nevěděl, že prostě by tam mohly být, že by je mohl vidět, ale potřeboval tam dojít, aby zjistil, že vlastně zatím se otvírá další. Tak to je to moje vím, že nic nevím. Proto už dneska jako nebudu tvrdit, že je tohle jediná a možná cesta, že tenhle ten názor je takovej a přes něj nejde. Já prostě nemám ráda žádný dogmata, protože když se podívám na svůj vývoj zpětně, tak kdyby mi někdo před těma 20 lety řekl prostě ve 40 to budeš mít takhle, tak by řekla, no já v žádném případě. To jsou věci, které prostě nezvládnu, neumím, nechci, nebudu. A bylo by tam dneska už prostě, když mě řekne, můžeš být v 50 tak a tak, já řeknu, já vůbec nevím, můžu být kdekoliv, může tam být cokoliv, ale prostě a nechám tomu otevřený ten. Takže vím, že teďkom prostě nevím, co bude. Jediná jistota je změna. Jediná jistota je, že není žádná jistota. Jinými slovy, přesně tak. Vaše cesty se spojily hned záhy po vašem setkání, a to tím, že jste před 14 dní otevřela další bistro, Jídlo lásky. Tak kde to bistro je a jaký koncept je jeho? Pokračujete v tom původním? Takže to bistro je součástí vlastně celého mého studia, studio komplexní péče, kde je vlastně součástí, vlastně já bych říkala, jakou jednou pětinou doplňuje celé to studio. Je v Holešovicích, je to v nádherném areálu krásně zrekonstruované staré historické budovy pivovaru. Takže je tam taková, jakoby tím, že to je uzavřený ten areál, že prostě je takový jako vnitroblok, by se dalo říct, tak je tam i hrozně příjemná atmosféra. Člověk má trošičku pocit, že jako odešel z nějakého toho rušna a tak. A pro mě už to místo, když jsem to tenkrát tamto studio zařizovala, tak vlastně to místo bylo to rozhodnutí. Jo, tady já to chci mít. Stejně tak prostě, když se o pár let později jsem došla prostě k tomu, že teda tady má být to bistro, tak to je takhle postavený a prostě mám takový moje přání je, aby to bylo takovou oázou, aby to bylo takový, aby člověk tam jako přišel a mohl si dovolit ten komfort, si tam na chvíli jako vypadnout z toho rychlého schonu a tak jako na chviličku i v tom běžném všedním dnu si tam udělat chvíli pro sebe. Takže to bylo asi to, co tam ještě u toho centra chybělo. Ano, ano, ano. Je to tak, že my jsme tam pořád tam součástí byl takový nějaký fresh bar, juicy, smoothie, takový základní prostě věci, tyčinky a tak, ale pořád to bylo jenom takový to občerstvení k tomu cvičení nebo prostě dobrý čaj k té meditaci, ale nebylo to o tom, že vlastně jako mi to poskytne třeba plnohodnotný oběd. Jo, takže to vlastně jako úplně tak jako doplnilo, zaplulo to tam, že vlastně ano, já si tady můžu dojít zacvičit, já si tady můžu dát meditaci, já si můžu dát dobrou masáž, můžu to spojit i s tím, že si sednu, dám si ten dobrý čaj, ale stejně k tomu si můžu prostě dát i to dobrý zdravý jídlo a dát si třeba celý odlehčený den, jo, nemusí to být jenom tak a můžu si říct prostě jo, takhle to je. Co v rámci centra komplexní péče lidem nabízíte? Tak ono to je celkem jako široký pojem, čili já to vemu od toho základu prostě tím principem, nebo to, co já jsem, to, co je tou mojí myšlenkou a to, co já chci, aby tam bylo, tak je o tom, kdy ty mý klienti prostě přijdou a řeknou, co je vlastně v životě trápí, co třeba nemají pod kontrolou, nebo co nevidějí, nebo co by chtěli, ať už je to v oblasti výživového poradenství, psychiky, nebo nějakého osobního růstu a prostě sedneme si a vlastně já si je vyslechnu, to je taková vstupní konzultace, která je naprosto dobrovolná, zdarma a pokusím prostě tam v té první fázi najít individuální cestu. Protože někdo prostě je potřeba, aby začal u cvičení, protože potřebuje začít cvičit a to je ten jeho začátek. Někdo začne u toho jídla, někdo začne u té psychiky, někdo potřebuje prostě jenom tu meditaci, aby se vůbec srovnal. Čili těch cest k sobě a k tomu, jako jak vyřešit to, co prožívám nebo s čím jsem nespokojená, je spoustu. Takže já tam asi tím, že to studio je moje, tím, že vlastně všechny ty aktivity jsou jako pod jedním křídly, tak prostě já nikomu nediriguju. Prostě musíš začít takhle. Tohle je pro tebe důležitý. Tadle to je jediná cesta, která tam vede. A vychází to zase z toho, vím, že nic nevím, že za ty léta práce s těma klientama jsem zjistila, že prostě každému pomůže trošičku něco jiného. Čili potom je to otázka dlouhodobějšího programu,
kde se vlastně s těma klientama setkávám, konzultuju, jestli prostě ty změny, které udělali, jestli přinesly ty výsledky, které chtěli, jestli vlastně to, co dělají v tom svém vývoji, jestli odpovídá tomu cíli, který prostě měli. Jo? A když ne, tak se to upravuje. Tak prostě, když potřeba, ty lidi potřebují víc pohybu aerobního, tak se tam dá víc. Když prostě je vidět, že v tomhle tom by se mohli strhat, že to jsou třeba zase ty typy klientů, kteří jsou orientovaní na výkon, jo? A byli by schopní, tak zase je potřeba tam dát trošku toho sklidnění. Takže tím, že to studio poskytuje vlastně úplně všechno, od té konzultace, přes to cvičení, přes ty meditace, přes masáže, přes rituály, přes semináře, přes osobní rozvoj, tak vlastně já mám obrovský spektrum možností, jak tomu člověku nabídnout tu jeho cestu a jak ji vlastně s ním projít a ušít mu ten kabát na míru. Pro klienty je určitě i příjemné, že to mají takzvaně pod jednou střechou. Že nemusí nikam chodit dále. Určitě, určitě. Ono to je takový, já si myslím, že ta výhoda nebo vůbec ta myšlenka nebo to, jak to funguje, je vlastně hlavně v tom, aby ten klient, víte, ono, když se rozhodnete, že dám příklad, půjdete k výživovým poradci, sestavíte tam výborný jídelníček, a tak je to ale jedna součást. Ale když tomu dobrému jídelníčku přidáte ještě dobře nastavené cvičení, dobře nastavený odpočinek, tak já mám takový dojem, že se to ne, že jako sčítá ty věci, co pro sebe uděláte, ale ono se to prostě vynásobí. Takže když prostě srovnáte jídelníček, dáte dobrou stravu, obohatíte prostě o nějaké věci, které to tělo vůbec jako nezná, odlehčíte, do toho začnete prostě cvičit, odpočívat, tak najednou ten efekt je obrovský. A to úsilí, který tomu dáte, protože to úsilí, když ten člověk přijde a řekne, já chci změnu, tak je na to připravený. Takže je připravený to úsilí do toho dát. Ale když to prostě potom jako tak nějak hapruje, tak prostě jenom výživa to nezvládne. A může být sebe lepší a může být sebe dokonalejší. Ale prostě pak, když máte v ruce jenom tenhle jeden nástroj, tak prostě vám to začne jako a teď a co dál. Jo? A možná, že zrovna a tohle mě nechutná a co jako jinak. Ale tam je otázka to proč. Co pro vás můžu ještě udělat, aby to pro vás bylo lepší. A kdo všechno se tady na vás může obracet? No, já bych řekla, že všichni. Já asi tam není nějaký, že bychom specifikovali, prostě ty můžeš, ty nemůžeš. To určitě ne. Ono to je hodně jakoby v návaznostech. Čili já řeknu takový ty největší případy. Většinou to jako asi nejčastější moment stále ještě pořád v rámci toho výživového poradenství a tak dále vychází ta nespokojenost přes to fyzické tělo. Čili pokud tam dochází k nějaký nadváze, nebo velký únavě, nebo nezvládání prostě situací, tak to jsou takový jako ty prvotní, že člověk jako by není komfortní v tom svém těle. Ať už teda z důvodu nějaký nemoci, nebo z důvodu prostě nadváhy, nebo jenom prostě jako nevědí, prostě neustále opakující se třeba nějaký zdravotní problémy. Tak to je taková největší složka, prostě necítím se komfortně ve svém těle. A tak to je prostě, ať ty důvody jsou jakýkoliv, tak to je takový nejvíc. Pak jsou lidi, kteří já říkám, jsou o kousíček dál, kteří už jako třeba na tomhle tom zapracovali, ale pořád třeba nejsou schopní vlastně se sami sebe uchopit. Oni jako vědějí, že teda jako třeba jídlo v pořádku, pohyb v pořádku, ale furt se tak jako v tom plácají. Pořád prostě jako... Nepřichází výsledek. A nebo to je o tom, že prostě jako já nevím, kde začít, já nevím, kde to uchopit. Takový, že to pro ně nechma. Oni tu změnu chtějí, oni na ní jsou připravení, ale vlastně neumějí sami se sebou mluvit. Neumějí sami, čili prostě takový to jako to doprovázní na té cestě, zjištění prostě jejich hodnot, jejich priorit. Jestli ten život se vlastně, velmi často se stává, že lidi jakoby mají nějaký cíle, mají nějaký hodnoty. A když tam přijde ta otázka jako, a jak byste třeba to chtěl vidět za 10 let? Co tam je prioritou za 10 let? Ten člověk si to řekne a vy mu položíte hrozně jednoduchou otázku další, a co pro to dneska děláte? Tak zjistíte, že to je úplně někde jinde. Za 10 let oni tam vidějí spokojenou rodinu, já jsem zdravý,
spoustu věcí, které tam třeba může tam být ta práce nebo nový dům nebo něco. A když pak se, když z téhle retrospektivy se dostanou zpátky, tak je tam a co pro to děláte? A zjistíte, že možná dobře jedí, ale že se vůbec nehýbou, na rodinu úplně kašlou, protože jsou pořád v práci a vlastně jim to protýká mezi prsty, doma jsou prostě sváry, děti ani nevědějí, že ta rodina má držet pohromadě, tak vlastně si uvědoměj, to jsou taky ty první uvědomovací momenty, vlastně já si přeju dobře mít třeba zabezpečení a něco, ale tou prioritou je prostě třeba ta spokojený vztahy a tak, ale proto nedělám vůbec nic. A když ten člověk dodržuje určitý životní styl, stravuje se správně, cvičí pravidelně, ale přesto není v tom životě šťastný, jak jste uvedla, tak kde je nejčastější příčina toho? Já myslím, že ten člověk prostě nežije sám ze sebou. Že prostě žije programy, který dostal. Prostě tohle to se má dělat, tohle to se dělat nemá, když nebudeš tohle, když neuděláš tohle, když prostě nebudeš mít spoustu peněz, nemůžeš být šťastný, protože... A to prostě jsou takové ty věci, které se pak začnou odkrývat. Takže žijou převzaté programy? Ano. Rodiny, rodičů, výchovy, školy, když můžeme jít dál, tak prostě celého systému, do kterého se prostě narodili a prostě... Vlastně nežiju vůbec. A takový to, co já přesně s těma klientama žiju odkrývám. Na povrchu. Ano. Ale to, co já s nimi jako odkrývám, je vlastně jako to uvědomění. A chce tohleto opravdu prostě, dám příklad na sebe, Dominika. Tak chce opravdu Dominika to, co dělá? Nebo to dělá, protože kdysi někdo něco řekl? Nebo by se to tak mělo? Je to opravdu to, co chce dělat Dominika, anebo není? Jo, takže to jsou takové, já tam mám dvě rady pro klienty v tomhle tom, jako aby ten život byl opravdový, aby měl tu esenci, který si pokládám já. A je to prostě, chce tohle Dominika dělat, je to opravdu to, co to? Tak tam dostanu ano nebo ne, tak tam je to jednoduchý. A ještě když je to ano, tak si položím a dělala bych to, kdybych měla poslední půl roku života. Zabejvala bych se tím takhle naplno, dala bych tomu tuhle tu energii, kdybych tady měla jenom věděla, že mám omezený. A ještě to mě jako udělá rozhodnutí prostě v té druhé půlce. Ještě by mě zajímalo, kolik lidí po tom rozhovoru s vámi chce žít opravdově. Já bych řekla, že každej, ale hodně se toho bojí. Lidi se toho bojí. Lidi se prostě bojí, protože ty programy nesou ty strachy. Protože to tak je, to vidíte, to v partnerství, já ho nemohu opustit, já tady musím se trvat, protože a děti a tohle, a ne, já na to nemám a finančně. A teď se člověk prostě tak strašně zamotá do těch svých strachů, obav, že prostě zůstane radši. A někdy víte co, a někdy to není to není jako, že bych odsuzovala, nebo to prostě někdo to tak má. A někdy ale třeba dobrý a proto zdravý a proto, abych se cítila dobře, je si přiznat, dobře, teď je ta situace taková, jaká je, v pořádku, může to tak být, ještě nutně potřebuji v tomhle stavu setrvat prostě další 2 roky, ale za ty 2 roky sebe změním, přístup změním, připravím si pozici na to, abych se mohla rozhodovat v jiném stavu. Jo, prostě někdy jenom prostě přijít a říct, jako vím, že to je mizerný, že třeba je tam spoustu omezení, je taky jako očišťující. Ano, je to tak, ale co teda udělám pro to, aby za rok, za 2 ta situace byla jiná? Jo, protože někdo opravdu nemůžete se sebrat a ze dne říct, prostě já si žiju jak chci, prostě, jo, i to, co tady já říkám, ty otázky, které si pokládám, prostě nese sebou ten můj vývoj, který byl předtím a taky jsem si k tomu musela dojít a taky jsem musela prostě z toho batohu vyházet ty věci, které prostě mě tížily na zádech a každý jeden ten kamínek takhle vzít a říct, jako je, tebe já už nepotřebuju a zahodit s úsměvem a jít dál a taky nejsem na konci cesty. Ale to přiznání, ty situace, prostě teď je to takhle, s tím se ta věc je, prostě to je moje věc, to je můj batoh, ty šutry jsou tam takový, tak který je nejhorší, na který můžu začít pracovat, co s ním můžu dělat, aby to tak nebylo, i to je osvobozující. Vaše centrum funguje již 17 let. Za tu dobu prošlo lidstvo v rámci komplexní péče určitým posunem. Kde vidíte ten největší? Já teda
obrovskou změnu vidím v posledních 2-3 letech, že opravdu ty lidi, protože já si myslím, že ten vývoj byl taky prostě, vemte si to, že po té revoluci tady ty lidi prostě najednou se jim otevřely možnosti i finanční a mít a vlastnit a bejt a najednou prostě ten pocit té svobody a spoustu lidí jenom zjistili, že ty lidi prostě mají ty majetky, mají ty statky, ale o to mají prostě nespokojenější životy. Takže prostě museli jsme projít asi tímhletím, aby jsme prostě měli a vlastnili. Pochopili jsme, že to je jako dobrý, no ale je tam to ale prostě šťastný z toho úplně nebudu. Takže ten největší posun pro mě je ten návrat k sobě. Najednou prostě jako hledání, co teda když ne ty peníze, co teda když ne prostě ty hmotné věci, co teda vlastně mě pomůže být šťastným, nebo proč vlastně nejsem šťastný, nebo proč vlastně mám zdravotní problémy, když teda jsem si myslel, že tohle to bude výborný. Takže já teď vidím tu největší změnu v tom, jako přesně v tom sebevývoji, v tom rozvoji, v tom hledání, jako tak co teda vlastně? Ty pokoře. Pokora je velmi důležitá. No. Ty pokoře, prostě já to sám nezvládnu. Takže co dál? No. Odevzdání se. Jo, protože přesto všechno, co jsem si myslel, že v čem to leží, jsem najednou pochopil, že tam to není, ale já sám nevím, jak dál. Takže co dál? Jo, to je vlastně i to naše téma konstantně, proto je to se cvaknutí bylo. Vaše hlavní téma jsou také ženy. Pozvednutí žen a jejich vědomí. Tak jak konkrétně to naše vědomí pozvedáte? Tak jako pro mě to byl dar. Já teda tvrdím, že to byl dar. Já jsem to bylo vlastně úplně v nějakém tom začátku, protože já jsem si tím prošla a pochopila jsem prostě, jak je to úžasný pocit prostě nefungovat v mužském světě, prostě nesnažit se jednat ten výkon a být pořád dobrá a tak a vrátit se k té podstatě. A pořád je to prostě fantastický a já jsem ale tisíckrát spokojenější. A jelikož se mi to povedlo prostě mně, tak jsem tenhle tu možnost chtěla dát i všem ostatním. A začalo to úplně nevinně, začalo to takovým jedním zážitkovým seminářem, který byl, nebo respektive jako pro klienty, tak to začalo tímhletím seminářem, který byl uzavřený, byl pouze pro ženy. Bylo to, dokonce se ten seminář krásně jmenoval prostě Má duše v zrcadle pohádek, čili se vlastně jako do té duše vstupovalo skrze pohádky, které jsme poslouchali jako děti. A já, když jsem prostě viděla, co se dá, jako ty ženský, co za ten jeden den, když se trošku jenom podívají do těch vnitřků, do toho svého světa, jak obrovsky obohacující to pro ně je, tak se říká, to bylo nádherný. A ještě to ale vyústilo v to, že vlastně ten seminář skončil a ty účastnice si vyžádali další a ten další skončil a další a takhle další. Čili to mě prostě naprosto inspirovalo k tomu udělat vlastně v rámci toho zdravého stylu úplně sekci pro ženy. Čili jsem založila ženské světy. A je to opravdu prostě portál pouze pro ženy. Už tam jsou vybraný programy teda pro uzavřené skupiny, čili tam máme pobyty, kde se prostě jede na nádherný vždycky místo s relaxační zónou. Je to odpočinkový, je to v souladu s přírodou, s relaxem, s meditací, s hýčkáním sami sebe. A plus tam je teda samozřejmě zase nějaký takovýhle zážitkový seminář součástí toho víkendu. A tím to otvíráme teďkon do toho nového školního roku. A potom jsou jednodenní semináře u nás ve studiu. A ty jsou vlastně každý měsíc jenom jeden. A zase to bude končit takovýmhle nějakým krásným pobytovým. Je tam jedno omezení a to je, že nás tam může být maximálně 10, aby ta skupina mohla pracovat, aby se mohla vyvíjet, aby se mohla doplňovat a aby tam každý si z toho něco odnesl, tak to prostě není pro velký skupiny. A pro mě to je obrovský dar. A k těmhle seminářům jsem prostě přidala masážní rituály pouze pro ženy, kdy jsou to opravdu třeba 2-hodinové procedury, kdy odejdete úplně jako znovu zrozená a pro někoho třeba tohle to je ta cesta k sobě, si uvědomit, jak se člověk dokáže cítit prostě blaženě a že si to prostě zaslouží, že to je naprosto v pořádku, že to není žádný nadstandard. Plus tam jsou další jako meditace pouze pro ženy. Takže se vlastně vytvořila taková skupina, která je prostě čistě ženská, přestože ve studiu samozřejmě pracuju a mý klienti jsou i muži, to bezesporu ano,
tak mám z tohle toho mám obrovskou radost a právě jako věřím, že i ta další spolupráce, protože vím, že to je i velký téma Evy, tak prostě, že vytvoříme zase něco úplně jako společného v tom sebevývoji, protože prostě je to takový jako ženy pro ženy, no. V rámci studia pořádáte další aktivity, které jsme tady nezmínili, ale pokud budou mít diváci zájem, tak je asi naleznou na vašich webových stránkách. Určitě, určitě. Stačí si rozkliknout www.zdravýstyl98.cz. Ještě na závěr nám prozraďte, kde mohou diváci navštívit jak centrum, tak nové bistro Jídlo lásky. Takže určitě na Praze 7 v Holešovicích a tím, že jsem říkala, že to je v areálu, tak nejlépe do něj vstoupit ulicí U průhonu 13A, kde projdete pořád rovně a po pravé straně uvidíte obloukové nebytové prostory. Z níž jeden je studio komplexní péče Zdravý styl a bistro. My vám děkujeme, že jste byla naším dnešním hostem. Děkuji.